Tak Kladno. Pokud mám hodnotit z hry, tak samozřejmě Kladno bylo lepší herně, hokejově. Zaslouženě vyhrálo 4-0. Myslím si, že není co potřeba dál k tomu dodávat k té sérii. Tak mrzí, jasně, že mrzí. Už kvůli lidem jsme chtěli minimálně, nebo ne, tak my jsme šli do baráže samozřejmě, byli bychom špatný, kdyby jsme šli prohrát, šli jsme vyhrát, ale tak od prvního zápasu bylo vidět, že mají herně navrch a nám už pak ubývaly síly, to není žádná výmluva. Jestli si včera někdo myslel, že kluci do toho nedali maximum, tak já říkám, že naprosto jednoznačně ano. A dneska jsme se snažili nějak na emocích nebo nějakým způsobem psychologicky se probrat, aby ten zápas byl lepší. Lepší byl, nicméně byl prohraný, takže jsme zklamaní určitě hodně, že jsme nevrátili aspoň na Kladno. Mně přijde, že to je hodně jako divný, teda, jo, protože když se nad tím zamyslíme, jak to vypadá, tak je to takový, že jo, ta extraliga nehraje už ani to playout tam, jak to bývalo dřív. Přece jenom se ukázal ten faktor, že ty síly opravdu jako nebyly, jako když si vezmu, jsem ti říkal, že když si vezmu, jak jsme hráli aktivní hokej, nepříjemný, agresivní, tak vlastně jsme se k tomu ani během té série teďka ty barážovi nedostali, protože ty hráči byli už tak vyřízený a pomlácený. Myslím, že by se nad tím někdo měl zamyslet. To nevím, protože jako mít dva manšafty a stejně zase musí mít ten počet zápasů, že jo, protože my jsme nemohli využít ani ty hráče na střídavé staré z druhé ligy vlastně, že jo, takže nechci, aby to těsně po ty baráži vypadalo, že si nějak to, že sežujeme, ale jako myslím si, že to je budu mluvit za všechny kluby první ligy nebo šance ligy, že by se to přece jenom mělo nějakým způsobem přehodnotit, ta šance je strašně malá. Je to vidět, že jo, že byla to Jihlava a tak dále, nebo za ty poslední roky vlastně přes baráž nepostoupil jakoby nikdo a je to strašně znát, když se takhle jeden na jednoho a oni jsou fakt odpočatí, trénovali určitě dobře, to bylo vidět, měli dobrý pohyb, jako hráli fakt dobrý hokej, musím říct, to musím sportovně uznat, že hráli hodně dobrý hokej, nepříjemný a vlastně nás vůbec do ničeho nepouštěli, ale nicméně my jsme se fakt, třeba včera mně přišlo, že se nemůžeme ani rozjet, takže vypadalo to až děsivě ten zápas. Já jsem rád, že dneska ty kluci ze sebe vymačkali zbytek těch síl a že to bylo takový, dejme tomu, výsledkově vyrovnaný. Kdyby dali poslední Kladno k nám do playoff a nasadili ho jako jedničku, tak přece by se nic nestalo. Oni by si to museli uhrát a my jsme měli šanci je porazit a oni by do toho museli dát stejně energie, stejně síl a stejně zápasu minimálně. Jinak jako ty modely, co bývaly, tak tam občas se někdo vystřídal, že jo? Když bylo to playout a pak bylo 2-2, tak tam se občas někdo, že jo, prostřídal. Že jo? Jako kluku musím poděkovat, i přesto, že to bylo 0-4, nechali tam všechno, jako, to je úplně jednoznačný, že jo? To se nám vy to vidíte, jak jsme to měli polepený a já říkám, že 10 hráčů hrálo na hraně už. Tak my se musíme teďka, že jo, tak my jsme neměli vůbec čas na nic de facto, že jo, protože jsme se furt připravovali dál a dál. V pondělí se sejdeme s majitelem a musíme si říct, jaký bude cíl pro příští sezonu. Podle toho musíme se zařídit. Jako pokud bychom chtěli jít na postup, tak určitě musíme mít minimálně 5 pětek nějakým způsobem kvalitativně vyrovnaných. To je jednoznačný. Byť se vám může stát to, co se stalo po Rubě nebo v Setínu, že je budete mít a někdo vás stříhne, že jo. Taky se může stát, ale jako jo, je to, jako pokud se to nezmění, ty pravidla, což je strašně složitý pro ty manšafty šance ligy, protože do toho taky dávají nemalý úsilí a nemalý peníze, že myslím si, že tam je dost manšaftů, který do toho dávají hodně prostředků, tak by se mělo zatlačit na to, aby to přece jenom bylo férovější nějakým způsobem. Jo? A pokud my bychom na ten postup šli, tak je to jedna z cest, že musíme mít ten kádr jednoznačně širší. Máme hráče už podepsaný, teď to nebudu prozrazovat, protože ani nemůžu. A ještě, jak říkám, pokud si řekneme, že budem chtít to zkusit jít nahoru příští rok, tak
budeme muset ještě třeba za mě, protože my jsme to už nějak složený, měli nějakou představu, ale teďka, jak nám to ten, přece jenom ten obraz ukázal, tak já si myslím, že 2-3 hráče ještě hodně kvalitní musíme když tak do toho přivízt, a když tak prostě ta konkurence bude velká, budou se ty hráči muset s tím poprat. No. Jo, to bych chtěl říct, já bych byl strašně nerad, aby to schodilo, jak jsem slyšel, že jsme jako neměli šanci a takový. Nechci, aby to shodilo negativní nějakou vlnu od kohokoliv, ať už od expertů, odborníků, ani od lidí. Jednoznačně musíme to brát jako obrovský úspěch, protože neskutečně těžký je tu šance ligu vyhrát. Nám to sedlo, podařilo se nám spousta věcí, všechno se nám vlastně dařilo, takže díky tomu jsme, přestože si myslím, že ten kádr jsme měli užší než ostatní, měli jsme ho třeba na jménech i méně zkušenější, tak se nám podařilo tu šance ligu vyhrát a to bych prostě chtěl říct, že ten mančaft byl v průběhu sezóny před poslední chvílema, takže je to úžasný, že se nám to podařilo, bohužel na tu baráž ty síly nezbyly, přestože hráči tam nechali všechno, ale každý to viděl, podle mě, kdo se na to bude dívat objektivně, tak to jednoznačně viděl, jako jak to bylo. Že? Tak bylo tam takový pošťuchování furt, ale nějak to nepřesáhlo. No. Tak oni mají zkušený tým a tak si to tak nějak hlídali, asi nechtěli být tady vylučovaný. I rozhodčí si to hlídali dost, takže tam že jo, i těch vyloučení bylo docela málo v těch zápasech, kromě jednoho, takže celkově to bylo takový, no, jak říkáte, takový spíš, jako, že se drželi odstup. No. Nemohli jsme se na ně dostat vůbec v ničem. No, co se týče hlavního trenéra, jakoby u mužů, tak asi ano. Já teďka nedokážu to na to, tak, ale jo, asi jo. Tak jo, byl jsem tady 4,5 měsíce a přebírali jsme to v nějakém stavu, celkově a mám z toho dobrý pocit. Byl to velký zážitek, lidi fantastický, ten Zlín se pobláznil hokejově úplně, že jo, šli zatím všichni a i včera nám vlastně, nebo nám všem hráčům za to poděkovali, přestože ten zápas byl úplně šílený, že jo. Takže jako pocit z toho mám celkově dobrý. Fajn život, fajn Zlín.